Novém Městě na Moravě končí práce na vlakovém nádraží a zastávkách u nemocnice. Akademie třetího věku přivítala nové studenty. Novoměstské horácké muzeum provonil med. Zpravodajství s datem 15. listopadu právě začíná. Vítám vás u jeho sledování. Novoměští dokončují úpravy na vlakovém nádraží i u nemocnice. Zvýšený pohyb pracovníků a těžkých aut skončí v průběhu několika týdnů. Návštěvníci se tak už brzy mohou těšit na větší komfort při cestování. Do Nového Města rychle, pohodlně a hlavně bezpečně. S takovou motivací se novoměstští pustili do několika oprav najednou. Investují z městské kasy, z rozpočtu Českých drah, Správy železniční dopravní cesty a taky z evropských peněz. To si myslím, že bylo nejtěžší, protože zejména když to souvisí se železnicí, tak těch investorů je vždycky docela hodně. Takže když řekneme, že dohromady spočítáme, že jsme tady do dopravní infrastruktury dali dohromady se všemi ostatními investory asi 50 milionů korun, tak to rozhodně nepřeháním. Co všechno se vylepšuje? Autobusová zastávka u nemocnice a následný přechod přes koleje. Pro větší bezpečnost bude světelný se závorami. Nová nástupní hrana na vlakové zastávce u nemocnice zase umožní pohodlný přístup vozíčkářům i maminkám z kočárky. V těchto dnech právě končí stavební práce na novoměstské zastávce. Zde mimo jiné vzniklo nové nástupiště s bezbariérovým přístupem. Na konstrukci prošlo také venkovní osvětlení. Na zastávce byl navíc instalován nový informační systém pro cestující. 150 metrů dlouhá nástupní hrana je úrovňová, tedy ve výšce 55 cm nad kolejemi, takže se z ní pohodlně nastupuje do vlaků Regionova. Zcela nově vznikl přestupní terminál na vlakovém nádraží. Budou tam zastřešená stání, nová parkovací místa odstavná i pro lidi, kteří třeba přijíždějí z vesnic auty a dále pokračují vlakem nebo autobusem. Celkově jsme to v rekordně krátkém čase stihli, protože vlastně začalo se stavit letos v srpnu. Kolaudovat by se mělo za týden, za 14 dní. Největší motivací pro takové zásadní úpravy je nejenom sklidnění dopravy zejména u nemocnice, ale především blížící se únorové mistrovství světa v biatlonu, při kterém Novým Městem projdou desítky tisíc lidí denně. S novým školním rokem usednou znovu do školních lavic. Řeč není o čerstvých maturantech, ale o aktivních seniorech, studentech Žďárské akademie třetího věku, která slavnostně zahájila školní rok na Staré radnici. 43, 44, 45. Učení nemusí být jen mučení, ale i koníček a náplň volného času. Letos se na Žďárské střední obchodní škole rozběhly již třetí ročník akademie třetího věku. Studenti starší 50 let se mohou zapsat do různých kurzů podle svých zájmů. V současné době jsou společenské vědy, které jsou orientovány především na dějiny, dějiny umění, dějiny literatury od starověku až po novověk. Potom tam máme zaměření na životní styl, jsou tam přednášky v oboru finančních aktivit a finanční gramotnosti a v současné době máme kurz angličtiny pro pokročilé i pro začátečníky, kurz němčiny a velký zájem je o kurz počítačů. Jazykové kurzy probíhají každý týden, společenské vědy jednou za 14 dnů. Základní kurz trvá 2 roky a stojí 500 korun za semestr. Studium jazyků přijde na 800 korun. Akademie funguje pod záštitou Univerzity Palackého v Olomouci. Kromě Žďáru vzdělává seniory v dalších 2 městech. Akademie třetího věku je zájmové seniorské vzdělávání a je to vzdělávání na nejvyšší možné, tedy univerzitní úrovni. U nás na Univerzitě Palackého má dlouhou, vlastně nejdelší historii v České republice. Vzděláváme seniory už od roku 1986. Studium podléhá interní akreditaci univerzity a řídí se i jejími ceremoniemi, jako je imatrikulace a promoce. Absolventi ale nedostanou titul. Kurzy slouží hlavně pro vlastní osobnostní rozvoj. Já studuji obor jazyk německý pro pokročilé, protože to potřebuji občas tu němčinu a sám se jako nedonutím, abych se tomu tolik věnoval, takže jsme taková skupina 6 seniorů a je to výborné. Zřejmě patřím už k těm nejdřív narozeným a vyznávám zásadu, že pohyb je život.
A aby pohyb mohl být pohybem, musí člověk k tomu mít i mozek v pořádku, aby se k tomu pohybu přinutil. Od ledna jsem v důchodu a přišla jsem na to, že mozek potřebuje stálý trénink a taky, aby člověk přišel mezi lidi, takže to je vlastně spojené jako pro mozek a i společenská záležitost. Střelba a štěkot psů. Pestrá směsice zvuků byla v sobotu dopoledne slyšet v Černém lese u Zelené hory. Hon na drobnou zvěř v režii okresního mysliveckého spolku odstartoval v 8 hodin ráno a skončil krátce po 2 hodině odpolední. Myslivci během honu kontrolovali stavy zajíců. Lovilo se pouze průběrně, naplánováno bylo maximálně 10 kusů. V případě potřeby mohli lovci střílet i na dravou zvěř, jako je kuna či liška. U rybníka pak přišli na řadu kachny. Hony se konají na podzim, protože to mladá zvěř, která se na jaře, že samozřejmě je narodí, tak je dospělá už, a takže se dělá taková probírka, taková sklízeň, tak jak zemědělci sklízí na podzim, tak i myslivci se snaží sklízet na podzim. Hon byl odstartován slavnostním nástupem, kde byla určena pravidla lovu. Hon je tradičně zahájen troubením na roh, výjimkou nebyl ani sobotní hon. Myslivci lovili takzvané obstavené leče. Na cestách a kolem oblasti, kde hon probíhá, stojí střelci a veřejnost do oblasti nepustí. Lečí prochází honci se psy a lovci mohou střílet pouze ven z leče a místo musí dobře vidět. Bezpečnost honců byla zajištěna reflexní vestou. To je kvůli bezpečnosti, aby bylo vědět, kde ty honci. Většinou to mají honci, mají to dneska i střelci. Střelci mají na kloboukách nebo na čepicích jenom pásky, aby byli vidět, kde stojí. Pro střelbu se používaly brokové zbraně. Velikost broků se musela přizpůsobit chladu, aby se zvěř netrápila a byla bezpečně ulovena. Velikost broku musela být minimálně 3,5 mm. Pro myslivce má hon také společenský význam. Na ulovených kusech se navíc zjišťuje zdravotní stav zvířat v dané oblasti. U zajíců se to dělá, u kachny se to dělá, u kachny se dělá výtěr zobáku a kloaky a u zajíců se bere barva a to je na prakticky na tularemii, převážně na tularemii, kokcidiózu a tak dále, co jsou ty nemoci zajíců. Jo, no a u černý se bere jako vzorek kuliva moru. Myslivcům komplikovalo hon větrné a chladné počasí. Přesto bylo při závěrečném výhřadu, kdy myslivci ohni uctili památku zvěře, k vidění 10 zajíců a 9 kachen. Všechny ulovené kusy má šanci získat veřejnost v tombole při poslední leči ve Škrdlovicích. Horáckým muzeem v Novém Městě na Moravě se line sladká vůně medu. Organizace místních včelařů pořádá už 13. ročník stejnojmenné výstavy a na nezájem občanů si nemůže stěžovat. Akce vznikla jako propagace včelařství a podpora prodeje včelých produktů. Dnes má své tradiční místo v kalendáři Horáckého muzea. Jedním z jejich hlavních cílů je osvěta mezi dětmi a mládeží. Exkurze s výkladem se zúčastní na 26 tříd ze škol a školek. Prostě těm dětem to přiblíží to včelaření, takže tady jsou různé typy úlů. Je zde ten prosklený úl, kde ty včely jsou živé, pak tady máme tady ten jako na ten fotorámy, jo, to znamená, že je tam nafoceno, jak to v tom úlu vypadá, takže si to děti můžou prohlídnout, je to poměrně věrné a bezpečné. Výstava je prodejní. Zájemci si mohou odnést medové perníky a pečivo, výrobky ze včelího vosku, kosmetiku, ale i vybavení pro včelaře. Hlavním prodejním artiklem jsou nejrůznější druhy medu, včetně medů ochucených. Máme takový dva základní druhy medu, a to je nektarový, to znamená květový, anebo potom medovicový, což je z producentů, který sajou šťavu ze stromu a vyličují vlastně cukr, který včely sbírají. To je ten, nebo se tomu říká lesní. Na výstavě je kromě finálních produktů k vidění i včelařské vybavení. Exponáty z času minulých i moderní si mohou zájemci prohlédnout i osahat. Rámečky s tím medem se vyndají, potom se odvíčkují vidličkou, jo, těsně vedle sebe, tak aby jsme ten med mohli z toho v tom medomedu vymetat. Místní členové vychovávají novou generaci. Vedou 3 včelařské kroužky, což jinde v republice nemá obdobu. Děti většinou ve věku základní školy se dozví vše, co k péči o včely potřebují. Základy včelařiny, to znamená práce se včelami, o přírodě, jako produkty včelí, zpracování a použití. Pokud vás medová vůně nalákala, pospěšte si. Výstava končí v sobotu 17. listopadu.
A něco málo ze sportu. Začneme hokejem. Kdo čekal v nedělním souboji třetího týmu tabulky s posledním snadnou výhru, byl asi překvapený. Po vyrovnané úvodní třetině šel hostující Vajgard do vedení. Do druhé přestávky však dokázali plameny stav zápasu otočit a vyhrát 5-1. Současné postavení obou soupeřů favorizovalo spíše domácí plameny. Jihočeši totiž místo dřívějšího postavení na předních příčkách tabulky letos zaujímají velmi nelichotivou pozici na jejím konci. Už úvod a průběh první třetiny ale ukázal sílu kolektivu hostů plnou hokejových rutinérů. Žďárští příznivci tentokrát vyslyšeli stesky hráčů i vedení klubu a přišlo jich téměř 700. Ti je však svou hrou v první části příliš nepotěšili, místy se totiž vraceli ke starým chybám, zejména v rozehrávce. První třetina tak skončila bez branek. V úvodu druhé třetiny šli hosté dokonce do vedení, ovšem o 4 minuty později vyrovnal po proměněném trestném střílení domácí dítě. V 36. minutě už Žďár vedl 2-1 umístěnou střelu Koldy od modré při početní převaze. Očekávaný vyrovnaný boj o body se v závěrečné třetině naštěstí nekonal. Domácí zvýšili kotlíkem a o chvíli později dítětem na 4-1 a skore uzavřel v 60. minutě profesorsky od modré obránce Staněk. Hrdiny zápasu byli v tomto zápase oba brankáři, jak Slama v domácím dresu, tak Blažek v dresu hostů. Určitě to byl těžký zápas, jako takovýhle, když to byl tým ze spodka tabulky, tak každý určitě očekával, že bude nějaký to, tak v tom to bylo jako těžký pro nás asi. Ale asi jsme měli trochu problém s jeho golmanem, protože bych je zachytal parádně, určitě tam jsme mohli dát víc gólů, že tam byly šance, ale jako i oni trošku ohrozili, párkrát nám tam ujeli, takže parádně Sali nás podržel, takže jako super výkon od něj a myslím, že je zasloužený vítězství pro nás. Bohužel to nebylo v prvou třetinách víc, no, mohli jsme víc 5-1 v prvou třetinách a byl klid, ale dneska nám to tam moc nepadalo, i když nakonec 5-1 je dobrý, ale u náje jsem měl, tak vůbec jsem nevěděl, co udělat. Už jsem hlavně nemohl, ale naštěstí jsem to dal do víka a on to nechytil. Ale... Žďár Jindřichův Hradec 5-1, další 5. výhra v řadě a 3. pozice v druholigové tabulce. Po 5 vítězných zápasech v řadě včera žďárské plameny uhasily Kozlové. Vyrovnaný stav 1-1 ukončila až 6 sekund před závěrečnou sirénou branka domácích. Žďárští tedy odjížděli z Kolína s výsledkem 1-2 bez bodového zisku. 9. kolem pokračovala o víkendu první florbalová liga mužů. Hráči Hyposu dokázali po druhé za sebou vyhrát před domácím publikem a výhrou 8-7 nad Paskovem se dostali z posledního místa v tabulce o 1 příčku výše. Florbalisté žďárského Hyposu prožívají letos první lize obtížné období. Předtím úspěšný účastník této soutěže vstoupil do této sezony bez několika zraněných hráčů a na výsledcích to bylo pochopitelně znát. Přišla série domácích i venkovních proher a tím i chvost tabulky. Tým reagoval změnami na trenérském postu a po uzdravení některých hráčů se dostavil vzestup formy a první vítězství. Po něm pak o tomto víkendu čekalo žďárské Hypos superklíčové utkání proti Paskovu. Střetly se totiž 2 poslední celky průběžné tabulky první ligy. Domácí startují v bílých dresech. Před 100 příznivců se hrál dlouho vyrovnaný duel, kde mírnou převahu a průběžné vedení domácích strážili vlastní chyby. Po první třetině byl stav 2-2, po 2 třetinách vedli domácí 4-3. Až úvod závěrečné části Žďáru vyšel, vedl už 6-3, Paskov potom ještě srovnal na 7-7 a nakonec o vydřených bodech rozhodl minutu před koncem Žďár a tak slavil výhru 8-7. Zatím více než úspěšné tažení druholigového nováčka ze Žďáru se měl o víkendu pokusit přerušit celek ze Zruče nad Sázavou. Ten přijel v sobotu do haly na Bouchalkách ověnčen 2 předchozími výhrami nad zatím jediným přemožitelem Žďáru Hrotovicemi. Soupeř své pověsti dostal dokonale. Mladý celek razantních volejbalistů získal první set poměrem 26-24. Domácí mašina se poté přece jen rozjela a otočila 2 sety ve svůj prospěch poměrem 25-21 a 25-14. Pak ale Zruč, zřetelně nejlepší družstvo, které přijelo do Žďáru v poslední době, vyrovnalo poměrem 25-20 poměr setu na 2-2 a tak rozhodoval závěrečný zkrácený set. Naštěstí v tomto případě domácí nepřipustili žádný zvrat a 5. set zvládli úspěšně 15-9.
Podobný začátek i průběh měla i odpolední odveta. Hosté ze Zruči vyhráli první odpolední set, čili vedli 1-0, a potom však přišla očekávaná vítězná šňůra volejbalistů Žďáru, vyhráli 25-14, 25-22 a poslední set po boji 27-25 bodům. Pětibodový zisk proti silnému soupeři potvrdil nedobytnost domácí polubovky a Žďár se jako nováček drží na druhé pozici druholigové soutěže. Basketbalisté Žďáru vstupovali do druholigové sezony s rozšířeným kádrem i stejnými ambicemi o boj o popředí tabulky. Po dobrých dvou podzimních dvoukolech přišlo odložení jednoho utkání a totálně nepovedený zápas s nováčkem z Pardubic. Žďár se tak propadl do spodních pater průběžné tabulky. O víkendu čekal Žďáráky velmi obtížný úkol. Pro obsazení haly na Bouchalkách museli odehrát své sobotní a nedělní zápasy ve své hale na Stalingradě. V sobotu přivítali loňského účastníka první ligy Mladou Boleslav. Domácí hrají v bílých dresech. Tým vysokých hráčů soupeře potvrdil své kvality, domácím se opět příliš nedařilo zakončení a tak po první čtvrtině přišla plichta 25-25 a v polovině zápasu prohrávali žďárští 41-47 bodům. Následné výrazné zlepšení už přineslo kýžený obrat na 67-61, zkušení hosté však obrátili opět na 67-68. Po závěrečném hvizdu to tak bylo po 40 minutách nerozhodně. Následné prodloužení už hráli žďárští bez vyfaulovaných opor, ale domácí mladíci zvládli tento závěr na výbornou. Vyhráli ho 14-3 a tak celý zápas 96-85 bodům. Druhý den v neděli v poledne se stal úvod zápasu proti neznámému nováčku soutěže Žižkovo pro žďárské doslovným šokem. Po 5 minutách hry prohrávali o 16 bodů. Potom se postupně zvedali, ovládli druhou čtvrtinu a poločas skončil 49-48. Dramatický závěr ale zvládli žďárští excelentně a střelecká jistota Bubáka a trojkové hody Strážnického a Seidlera znamenaly výhru 83-81 bodů. Scénář zpráv z vašeho okolí jsme vyčerpali, prostor teď budou mít informace z kultury. Slovo dostane kolegyně Blanka Pulkrápková. Já se těším na viděnou opět příští týden.